listopad roku 2022 a na autodromu v Sosnové se konalo setkání mistrů. Bylo to o nějaký ten týden dříve než obvykle. Snad i proto jsme se dočkali docela přívětivého počasí. V kategorii rally startovalo jedno VRCčko, k tomu 10 R5-ek, Lancer, dvoukolky a několik historiků. Svést se přijeli jezdci ze závodů do vrchu. A tradičně skvěle se předvedli rallycrossaři a autokrosaři. Ve velmi silném složení dorazil do Sosnové tým KRTZ Motorsport. Jeho zástupci závodili v kategoriích rallycross, autokross a poprvé obsadili i rally. Šéfem týmu je Aleš Fučík. Do Sosnové přijel malinko zklamaný z druhého místa v rallycrossovém mistrovství republiky. No, odešlo nám asi olejový čerpadlo, nebo se nám ucpal olejový chladič a nebylo to prostě dostatečně jako poznatelný, tak jsme nechtěli riskovat prostě motor, takže jsme prostě raději zvolili tenkrát ztrátu jednoho závodu a to nás stálo potom o jeden bod titul. Jak velký problém je řešit olejový chladič u takového speciálu? No, není to velký problém, je to otázka pár minut výměny, ale prostě my jsme viděli, že je čistý, tak jsme si mysleli, že to je čerpadlo, tak jsme prostě čerpadlo sebou na hradě neměli, bylo v Anglii na druhém motoru, takže jsme prostě zvolili odjezd. Jaké zkušenosti si z tohohle odneseš vlastně z téhle technické a vlastně drobné závody? Tak už teďka při výměně oleje vždycky čistíme i olejový chladič, takže prostě už se nám to doufám nestane. Jaké jsou plány na příští rok, jestli už to můžeš prozradit? Tak uvidíme, jak se nám to bude všechno jako vyvíjet, ale pokud partneři u nás zůstanou, tak bychom chtěli jít mistrovství Evropy, nějaký závody vybrany a zase tu zónu s tou republikou. Autokros v Sosnové v rámci týmu KRTZ Motorsport zastupoval Jiří Bret. Jeho silné polo pořadatelé přiřadili k rallycrossařům Fučíkovi, Lukáši Červenému a Marianu Gajdošovi. Jirka Bret má za sebou úspěšnou sezónu korunovanou třetím místem v mistrovství České republiky divize Touring Autocross. No, přiznám se, že po tom druhém závodě, kdy jsem tam dvakrát mě chlapci nabrali na vidle a vezli jsme to auto opravdu po Německu na třísky skoro, tak jsem měl z toho chutí spíš skončit, než pokračovat, ale kluci se do toho zakousli, předělali to a od té doby auto funguje naprosto skvěle a pak už byla jenom radost tím jezdit. Když funguje skvěle, tak se na něho nebude sahat na příští sezónu, nebo jak to bude? A bude muset, protože ty šrámy v průběhu té sezony tam nějaký naskákaly, takže budeme nějaké opravování, budeme mít. Ale co se týče agregátu a tak dále, tak není důvod. My jsme výkonově lehce přes 500 koní a to je to, co nám stačí k tomu, aby jsme ten motor nemuseli neustále repasovat a tak dále. Takže je to taková hranice, která nám stačí, vyhovuje. Asi bychom o pár koníků víc chtěli, ale bojíme se, že by to bylo na úkor spolehlivosti auta a tak dále, takže ty základní věci zůstanou. Největší překvapení z hlediska výsledku i předvedené jízdy se jmenuje Martin Kouřil. Jezdec rally, kterého známe z dvoukolek. V posledních letech ale sbírá starty jen velmi sporadicky. Martin Kouřil v Sosnové, jak to došlo, že startuješ pod hlavičkou KRTZ? Tenhle nápad vlastně vzniknul před měsícem, když jsem dostal nabídku na svezení na setkání mistrů. Tady to je trať, kde já jsem začínal vlastně v 6 letech, jsem začínal jezdit v motokárách tady a učil jsem se tady jezdit v závodním autě nebo v klasickém autě, takže je to pro mě domácí trať. Pocházím tady z České Lípy a vždycky, když jsem ještě aktivně nezávodil, tak jsem chodil na setkání mistrů, takže tady takové splnění snů a učil jsem si, pronajal jsem si Fabii vlastně R5 a jel jsem, no, natrénoval jsem si dirta a jedu. Martin Kouřil i přes minimální zkušenosti s R5-kou šokoval druhým časem v trénincích, když rychlejší byl jen Václav Pech s Focusem VRC. V první měřené jízdě zajel jen o malinko pomaleji. Tak tady po té první sérii jsem zatím celkově druhý. S tříťami sice dal vteřinu, ale já se jdu pobavit. Ale samozřejmě všichni jsme závodníci, tak bych si přál, aby tu druhou jízdu zajel tak nějak, abych postoupil do toho finále. Udělal jsem si takovou sladkou tečku za sezónou, která vlastně začala a končí tady. Autokrosař Jan Bartoš přestoupil z plechových aut do královské superbagy, ale moc se letos na závodní tratě nedostal. Tak sezóna, my jsme moc závodu neodjeli nakonec, jeli jsme asi 3 závody, tak nejdříve jsem se s tím jako samozřejmě prál, pak už to bylo o něco lepší. A jakoby chce to víc jezdit, no, určitě. Takže příští rok, když se všechno
povede, tak by bylo dobré jet prostě tu sezónu určitě celou. Ty cítíš, že máš jako největší rezervy v řízení té superbagy? Já mám furt ty návyky prostě od toho auta, jo, že prostě to auto bylo na volant, tohle to jede se jinak a určitě se musí jezdit prostě víc, no, abych se prostě odvyknul to, ten styl toho auta a prostě s tím měl jako s buginou. No. Mladý Marek Mičík zatím sbírá zkušenosti v rámci Rally Cross Cupu. Jaká byla letošní sezóna? Byla dobrá, akorát jsme nemohli jet zónu střední Evropy, takže na začátku roku jsme jeli do Nýrádu na test tady s Jirkou a ještě jsme jeli celý Rally Cross Cup kromě Slovakia Ringu. A co výsledky? No, na Slovakia Ring jsme nemohli přijet, takže jsme byli třetí, ale mohl jsem to vyhrát ještě. V Sosnové se Marek postaral o jedno z největších vzrušení. Co se stalo dneska v první rozjížďce tady? No, byl jsem trochu moc rychlý tady venku u toho vracáku a přidali mě zadní kola a zadkem napřed jsem najel do kačírku. Při setkání mistrů se sčítají výsledky obou měřených jízd. Marek Mičík na podruhé cíl spatřil, svůj první naměřený čas z tréninku zlepšil o 2 vteřiny, ale stejně na něj zbyl souboj o 3. místo. Jak se ti povedla jízda o 3. místo? No, nebyl jsem s tím moc spokojený, protože jsem moc chtěl a dělal jsem dost chyb, takže to nebylo moc dobré. Kde přesně byly chyby, jestli to víš už? Bylo to mnoho menších chyb, které se sčítaly a stálo to 3. místo. Ostatním zástupcům KRTZ Motorsport se vedlo přece jen lépe. I když třeba Jiří Bret už předem věděl, že s autokrosovým autem to na velký výsledek v Sosnové nebude. Tomu autu to nesedí samozřejmě vůbec. Je to ryze šotolinový speciál, ty tlumiče, zdvihově a tak dále jsou tak spíš jako na Dakar a na ten autokros, určitě ne na asfalt. Pneumatiky jsem po šéfovi týmu zdědil, je tý na sucho, teď je tady mokro, takže je to taková klouzačka, ale pro nás je to závěr sezóny, show pro lidi, takže já stejně jedu smyky a na nových gumách by se tak dobře nedělali, takže pro mě OK. V souboji o 3. místo se měl utkat s Lukášem Červeným, jenže jeho vůz zradila převodovka a nemohl nastoupit. Bret nakonec aspoň z exibičních důvodů vyzval nestárnoucího Jaroslava Hoška. A byla z toho divácky vděčná show. To bychom si mohli za rok zopakovat. Já doufám, takže obnáší to v autokrosové sezóně být mezi prvníma třema, takže doufám, že se zase podaří, to je cíl a potom samozřejmě rád přijmu pozvání pořadatelů, protože si myslím, že na závěr sezóny je to perfektní akce. Honza Bartoš se z pracovních důvodů nemohl v Sosnové svést v pátek. V sobotu se přetočil, zvykl si na trať i auto. Teprve při jízdě o 3. místo proti Elišce Plné to bylo ono. Dobrý, jelo se mi docela hezky a Eliška ta jela opravdu nádherně. Teda. Bylo to opravdu jenom o kousek a fakt je hodně šikovná. Teda. Jako to, klobouk dolů. Ve prospěch Bartoše rozhodlo přibližně 0,5 vteřiny. Za každým výsledkem v motoristickém sportu vždy stojí řada lidí. V první řadě chci poděkovat taťkovi s týmem, s Kubou a celému týmu a všem, co mi pomáhají. A samozřejmě chci hodně poděkovat tým, za který závodím, KRTZ Motorsport. Umba 3, jak i velikánský, díky. Tým KRTZ Motorsport při setkání mistrů získal 2 účasti ve finále. U Aleše Fučíka se s tím v Rally Crossu počítalo, ale finále R5 v případě Martina Kouřila to asi všechna očekávání předčilo. Určitě předčilo, kdyby mi někdo řekl, že pojedu o 1. místo ve finále s Dominikem Stříteckým, tak bych se mu vysmál, ale dařilo se mi, zvyknul jsem si na to auto a užíval jsem si to. Škoda ve finále, 4 desítky chyběly, ale co bych chtěl víc, jako říkám, najel jsem s tím 30 km s tím autem a můžu být spokojený. Kdyby bylo něco příští sezónu, za kým by to bylo autem, jestli máš trošku představu, protože tohle je přece jenom docela drahá legrace R5. Tak určitě už nechci jezdit ničím jiným než s R5, že jsem celý život jezdil s vokulkama a teď prostě už nechci nic jiného, jo? Takže když bude nějaký závod, tak jedině s R5 nebo VRC. Aleš Fučík cestu do finále spojené kategorie Rallycross neměl tak jednoduchou, jak by si asi přál.
první jízdě byl trochu opatrnější a do druhé málem neodstartoval. Nakonec to ale dobře dopadlo. Užili jsme si to tady krásně, počasí se s náma trošku pohrávalo, ale ve finále potom zůstalo sucho, takže jako za mě jako super. Trošku nás potrápila technika, měli jsme tam nějaký drobný problémy, nemohli jsme nastartovat na druhou jízdu skrz klapku, která nám odešla plynová, takže to jsme naštěstí s klukama brutálně rychle vyřešili. Počkal na nás pořadatel, za tomu děkujeme a vyšlo to. Jak jsi spokojený s finálovou jízdou? Bylo to jednoduché, anebo si naopak musel hodně šlápat na plyn? Tak šlapal jsem na to schválně, abych prostě zajel co nejrychlejší čas a chci se porovnat s loňským rokem, tady s tím jiným motorem, protože vlastně trollspeed motory nám odešly, tak jsme jeli se starým Kelleganem motorem a myslím, že to nebude úplně špatný, uvidíme na časech. Rozdíl v čase na dvě kola byl oproti minulému ročníku přibližně 1 vteřina. Pro starší motor je to slušná vizitka. A příště bude určitě ještě lépe. Už teď se těšíme na setkání mistrů 2023.